Stejně jako každý rok, i letos probíhal na konci měsíce listopadu v Rožmitále pod Třemšínem, konkrétně v Podbrdském muzeu a ve společenském centru Vánoční jarmark. Ke koupi tady byla velká spousta různorodého zboží. Nechyběly adventní svíčky, nechybělo dobré jídlo a nechyběla ani vánoční atmosféra. A i počasí jakoby si řeklo v tento den, že se už blíží Vánoce. Lidí přišlo do Podbrdského muzea i do společenského centra v Rožmitále pod Třemšínem na vánoční jarmark opravdu mnoho a bylo z čeho vybírat. Od 26. listopadu je galerie Potoční zajímavá výstava. Nyní tady probíhá výstava světoznámého výtvarníka, malíře, grafika, ilustrátora pana Oldřicha Kulhánka. Jeho dílo je širokospektrý. Dělal bankovky naše, známky, volnou grafiku. Je známý i tím, že měl problémy v době komunismu, kdy STB mu zabavila 11 grafických listů a odsoudila ho vlastně na měsíc žaláře. Takže to byly komunistické šikany na jeho osobě. Ale on potom se prostě po revoluci dostával čím dál tím víc do světa a začínal být světoznámý. Takže teď je tady v galerii jeho průřez takovou tvorbou. Jsou tady i ty díla, za který byl šikanován a vězněn. Tak jsou tady i ukázka známek, ukázka ex libris, vynikající figurální náměty a prostě další věci, které by se měly vidět osobně, protože jsou úžasné. Jsou to i některé obrazy, které jsou odvážné, možná i lechtivé. Ano, je to soubor 7 grafických listů erotické tvorby, které jsou buď to jako celek, anebo se objevují už i v aukčních síních jako jednotlivě prodávané grafiky. A jsou velice zajímavé. Dokdy výstava v galerii v Potoční potrvá? Výstava bude až do konce měsíce prosince. Budu tady co nejvíc, tak na dveře tady galerie napíšu dny a od kolika do kolika tady budu. Takže když sem prostě někdo půjde, tak na dveřích si přečte, jak je tady otevřeno. A dělám i plakátky a můžou se i rozhodit po městě, aby lidi věděli co nejvíc. Vedení města Příbram na doporučení policie České republiky rozhodlo z důvodu zvýšeného bezpečnostního rizika zrušit čtvrteční slavnostní zahájení adventu na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Toto rozhodnutí bylo učiněno na základě anonymního sdělení ohledně umístění výbušného nástražného systému. Policie prověřovala všechny objekty a vše, co bylo nutné. Nálezy byly všude negativní. Náměstí zůstalo uzavřené do 22. hodiny a 30. minuty. A jaký na to měli názor lidé, kteří se chystali na zahájení adventu? Zeptali jsme se jich na 3 základní otázky. Zdali se chystali na tuto akci, zda jim je líto, že je zrušena, a co by vzkázali onomu anonymovi, který výružní dopis napsal. Chystali. A je vám líto, že nebude? Ano. Chystali, no. A je vám líto, že nebude? Docela dost. Nejen nám, asi určitě i dětem, všem dětem. Vzkázali byste něco tomu, kdo zavolal, že tady bude ta bomba? No určitě, ať, že už může konečně dospět, až takovýhle věci se vážně nedělá, a ještě už vůbec ne před Vánoci. Ano, chystali. No, ale my chodíme každý rok, ale prostě to letos nevyšlo. No takový... nějaký anonym nám to zkazil. No. Zkázali byste tomu anonymně něco? Tak, ať prostě, nebo ať ví, že zkazil náladu všem lidem. Přesně tak, akorát tam zkazil náladu. No, jako jo. A je vám líto, že nebude? Strašně. Zkázali byste něco tomu anonymovi, co zavolal? No, je, že úplně jako zlej. Opravdu je, to by Páťo. Jo, já. Zkázali byste něco tomu anonymovi? Jo, že je úplně blbé, já nevím, proč to dělá tohle. Ano, chystali jsme se jako každý rok a těšili jsme se, ale bohužel to nevyšlo kvůli těm manévrům, co tady byly a kvůli tomu hloupému telefonátu, nebo anonym.
Určitě, já si myslím, že hodně lidí se těšilo, že přijde a zahájí tady advent rozsvícením stromků a tím tradičním ohňostrojem, ale bohužel nevyšlo to. Zkázali byste teda něco tomu anonymovi, který zavolal? Určitě, že v téhle době jsou to velice hloupý vtipy a myslím si, že možná kdykoliv jindy bychom to mohli považovat za srandu, ale teď to určitě sranda není. Chystal. A je ti líto, že nebude? Je mi líto, samozřejmě, že nebude. V pátek ráno pak zasedala Bezpečnostní rada města, kde bylo rozhodnuto zrušit provedení slavnostního zahájení adventu úplně, a to bez náhrady. Stalo se tak zejména na základě doporučení Policie České republiky. Výhrušku anonyma hrozícího nástražním výbušným systémem při slavnostním zahájení adventního času byla naštěstí planá. Reálné nebezpečí podle policie občanům sice nehrozí, avšak riziko vzniku paniky, která by mohla při větším soustředění osob na jednom místě vzniknout, je veliká a následky by mohly být tragické. Vánoční stromeček na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka byl pak v průběhu pátečního večera rozsvícen. Chtěl bych vám všem popřát jménem zastupitelstva obce poklidný ten předvánoční čas a pro dnešní večer příjemnou zábavu. V neděli 29. listopadu se na mnoha místech zahájil adventní čas. My jsme s kamerou zavítali do Trhových Dušník, kde měli krásný program s živým zpívajícím betlémem. Zeptali jsme se jednoho z organizátorů, který připravoval pěvecký soubor, jak dlouho nacvičují program a co chystají za další vystoupení. Tak programy nacvičujeme od podzimu, ze začátku října jsme začali přibližně a podobný program už jsme nacvičovali před rokem, bylo to bez takzvaného divadelního představení, letos jsme to obohatili, podílí se na tom spousta lidí a nerad bych někoho jmenoval, protože bych určitě na někoho zapomněl. Je to práce spousta lidí v Dušníkách, všech spolků v Dušníkách, obce v Dušníkách, všech dohromady. Připravujeme vánoční zpívání na Štědrý večer. Je to tradice, která trvá už téměř 10 let a poslední 3 roky jsme tuto tradici zavedli do kostela a letos podruhé budeme zpívat i s dětmi v kostele. Takže jste všichni zváni, dušnický i nedušnický, a budeme se na vás těšit v 9 hodin 24. prosince. Po zahájení adventu u vánočního stromku se všichni přesunuli k hasičům, kde se podával dobrý svařák. A děti k tomu krásně zaspívali. Poslouchám vávra, poslouchám vávra, starýho volá, starýho volá, pořád dokola, pořád dokola. Chce to mít nápad, chce to mít nápad, a ne pořád chrápat, a ne pořád chrápat, já dostal jsem nápad, já dostal jsem nápad.
udělat mejdán. Udělat mejdán. Tělocvičně hasičského záchranného sboru v Příbrami se o víkendu uskutečnila zimní soutěž mladých hasičů v požární všestrannosti. O soutěži jsme si povídali s náměstkem okresního sdružení hasičů, který má mládež na starosti. Dobrý den, dnes zde probíhá zimní soutěž, která je součástí hry Plamen, což je vlastně okresní hra pro mladé požárníky. Soutěž probíhá ve dvou kategoriích, jsou to mladší a starší hasiči. A celá tahle soutěž se skládá z několika disciplín. Je to například test, pexeso, optická signalizace, uzlovou štafetu tady děti zkouší, pořadovou přípravu, štafetu jednic, štafetu s přeřazením a hadisové kolo. To je vlastně celá skladba dnešní soutěže. Zajímalo nás, zda soutěže zařazené do hry Plamen probíhají v kalendářním roce a kolik týmů se dnes zúčastnilo. Tahle soutěž neprobíhá v kalendářním roce, ale ta probíhá ve školním roce. To znamená, že hra Plamen začíná 1. září 2015 a končí závěrečným vyhodnocením, který proběhne zhruba v měsíci květnu v roce 2016. Dneska se nám svilo na tuhle soutěž celkem 43 týmů a v kategorii mladších je to 20 družstev a v kategorii starších je to 23 družstev. Také jsme se zeptali, jak je náročné takovou soutěž uspořádat. Tuhle soutěž je samozřejmě náročné uspořádat hlavně z časového důvodu a potom i z prostorových důvodů, protože samozřejmě je problém sehnat nějaké zázemí. Dnes nám ho teda tak jako každý rok poskytl hasičský záchranný sbor, ale uvidíme, jak to bude v dalších letech, jestli nám budou i nadále příznivě nakloněni. Další kolo celoroční soutěže, což je třetí kolo, je připraveno na březen, je to závod požárnické všestrannosti. A poslední závěrečné kolo proběhne, jak už jsem říkal, v květnu a to je vlastně útok CTIF a požární útok. To se týká mladých hasičů a pokud se týká dorostenců, kteří také soutěží v celoroční hře Plamen, ty tady dnes nejsou, ale nicméně z závodu požárnické všestrannosti se zúčastní stejně tak, jako budou mít svůj závěrečný sraz. A jak se jednotlivým družstvům soutěžilo a co pro ně bylo v soutěži náročné? Poslechněte si je sami. Tak mně se líbila hodně a byla super. Tak já si myslím, že nejtěžší u nás byly ty provazy. Ano, taky se mi líbila, bylo to v pohodě, ale nejtěžší byly ty provazy, no. Mně se líbila hodně, byla super a taky nejtěžší ty uzla. A u mě byly taky nejtěžší uzla. Líbila a nejtěžší byla asi ta štafeta, jednic. No, mně se taky soutěž líbila a nejtěžší bylo asi to určování na té mapě. Mně se taky soutěž líbila a nejtěžší bylo to určování na té mapě, no. Mně se taky soutěž líbila a taky bylo pro mě těžké to hledání v mapě, určování. No, nejtěžší bylo, že ty uzle nám moc nešly, potom moc ty pozory, ne, jo, pozory a nejlíp nám šlo hadicový kolo, jak se to jmenuje, štafeta. A nějak, no prostě nám to šlo zase. V zaplněné příbramské sokolovně proběhlo v sobotu 28. listopadu slavnostní vyhlášení a vyhodnocení běžeckých soutěží pod názvem Brdský běžecký pohár 2015. Více nám o tom prozradil jeden z organizátorů soutěže. Tak dnes v Sokolovně probíhá slavnostní vyhlášení Brdského běžeckého poháru, což je vlastně pohár běžeckých závodů v podbrdské oblasti. Je to 17 běhů, které se konají vlastně od Berouna až po Rožmitál. Jsou to běžecké závody jednak pro děti, dětské kategorie, až po
dospěláky. Závody jsme združili proto, protože jsme zjistili, že je v současné době je běh velice oblíbený, oslovuje to lidi, mladou generaci, umožňuje jim to aktivně se sám zapojovat do sportů. Jak hodnotíte zapojení mládeže do vašich soutěží? Tak závodu se zúčastní opravdu prckové, kteří se tam umí chodit s rodiči. Kategorie vypsaná od ročníků, od pětiletých kategorií až po ty dorostence. Největší boom, nejvíc chodí dětí opravdu v tom věku mezi těma 5 a 9 lety, kdy opravdu mají zájem o ten sport čistý, mají závod, zájem soutěžit. Oni soutěží, běží se na krátkých distancích, takže pro děti to není nic umorného, nic, co by se jim nelíbilo. Soutěží zde různý sportovní odvětví, se tady potkávají fotbalisti, hokejisti, volejbalisti. A vlastně v tom běhání se ukazuje, jak na tom kdo je. A lidi to očividně baví, protože je to vidět na účasti. Vždycky je potěšíme nějakou malou drobnou cenou, takže dostanou koláček, dostanou malou odměnu. A pro ně je, myslím, největší dárek to, že, jak vidět na fotkách, tady ta snaha, vlastně ta čistá odvaha nebo ten zájem těch dětí. Snažíme se děti k tomu přitáhnout, protože v současné době, která je plná různých negativních vlivů, jak internetu, počítačů, tak tady ten pohyb venku čím dál tím míň těm dětem svůj blízký, takže tohle to je ten důvod, proč to pro děti děláme. Vydrží to, snažíme se, aby to pro ně nebylo jenom to, aby byli na bedně, ale aby se jim to podepsalo pod kůži, aby to bavilo, aby se jim to zůstalo i do pozdějších let a třeba na tom postaví potom i svoje další zájmy i v dospělosti a sami k tomu potom přitáhnou i další svoje děti. Takže říkáme si, je to takový zdravý životní styl a proto to vlastně pořádáme. Co plánujete v roce 2016? Tak do roku 2016 plánujeme samozřejmě ten pohár znovu pořádat. Dokonce jsme ho rozšířili na 21 závodů, kde zhruba z těch 21 závodů v 15 závodů se dělají závody pro děti. To znamená, že víc jak ve 2/3. A novinkou bude v Příbrami, bude příbramský městský půlmaraton, který bude vlastně ku příležitosti 800. výročí založení města Příbrami. Toto půlmaratonu, součástí toho půlmaratonu bude i fitness, sportovní běh, který plánujeme na Svatou horu, potom zelenou zónou zpátky na oboru, kde bude centrum toho dění všeho. Tam budou mít dětské kategorie, tam budou mít své závody vložené, bezpečné, kde vlastně kolem rybníka se bude běhat, možná i na inlinech. Zároveň k tomu nějaká muzika, takže to, co to plánujeme na 18. 19. června 2016. Samozřejmě spolu s městem Příbram chceme udělat sportovní den komplet. Nejenom teda pro ty závodníky v tom půlmaratonu, ale i hlavně pro ty běžné sportovce neměřenou formou, že vlastně si opravdu ten běh odběhnou podle své výkonnosti bez čísla, bez měření času, jenom prostě pro radost. K mikrofonu jsme si pozvali i některé mladé sportovce. Zeptali jsme se jedné z vítězek, v jaké kategorii vyhrála a jak se na tyto soutěže připravuje. Ve starších žákyních a nebyla to jenom jeden závod, byl to více závodů, byl to brdský pohár, běžecký brdský pohár. No tak 3x chodím na atletiku do SK Sporting Příbram a jinak trénuju doma, nebo běhám doma. V letošním vyhlášení výsledků byl poprvé také oceněn sportovec za takzvané fair play. Zeptali jsme se, jestli ví, za co byl ohodnocen. Za to, že jsem nepodváděl, proto já jsem si spočítal body a poprosil jsem mamku, aby oznámili, že jsem měl opět bodů navíc. Dále nás zajímalo, jak se připravuje na soutěž on a zdali některou ze soutěží zrazenou v brdském poháru vyhrál. No, týdně trénuju tak asi 3x. Jo, vyhrál jsem, nejvyšší umístění jsem měl 2. místo.
A protože asi už zakončíme tu úplně slavnostní část, než začne ten volný program večera, tak já bych možná poprosil právě Vaška, aby zhodnotil rok 2015 a možné eventuální výhledy na rok 2016, co si o tom on myslí. Jsem rád, že tady dneska můžu být, děkuju za pozvání a je to z více důvodů. Za prvé je tady skvělá atmosféra, všichni jste taky uvolnění, na což jsem se velice těšil. A za druhé, já jsem měl výbornou příležitost se dneska setkat tváří tvář se skvělými běžci, na které jsem koukal jenom vždycky na výsledkové listině a možná jsem jim krátce viděl záda. Takže to byl pro mě skvělý zážitek a velká čest a teďka přejdu k tomu, co bych měl asi tady říct za město Příbram. Já chci poděkovat za město Příbram, ale možná i za nás všechny organizátorů všech závodů a nemůžu tady nezmínit jména, jako je Radek Eliáš, jako je Petr Švárc, Aleš Barášek a samozřejmě i celá řada dalších. Já bych vás teď poprosil, aby jsme jim společně zatleskali a myslím si, že si zaslouží i to, že by to mělo být ve stoje. Takže můžeme teď udělat obrovský potlesk organizátorům. V areálu bývalých vojenských kasáren v Rožmitálu pod Třemšínem se v sobotu 28. listopadu uskutečnila zajímavá motoristická akce. Více nám řekl jeden z organizátorů akce. Takže dneska jsme v Rožmitálských kasárnách, aby došlo k vyplnění zimní přestávky, protože jezdíme republikové závody, většina z nás, tak aby došlo k vyplnění přestávky, tak jsme udělali zimní kap. Je to už čtvrtý ročník a jezdíme to každý poslední den v měsíci od listopadu do března. Je to pětidílný podnik zimního kapu. No. Dneska dorazilo cca 60 jezdců, od těch nejmenších až po seniory. Máme tady jezdce ze Slovenska, z Německa, takže se dá říct, že jsme mezinárodní podnik dneska. V nejbližší době nás čeká 26. prosince, druhý podnik, takže to je nejbližší akce a pak Silvestr v Sedlčanech. Zeptali jsme se některých závodníků, jak se jim na soutěži jezdilo a jak byla pro ně trať těžká. Byla to docela dobrá jízda, taková čertovská. Sice malá ranka, ale povedlo se mi ho předjet, no, takže první místo, dobrý místo. Bylo to super teď, užila jsem si to. Bylo tady něco těžkého na té trati? A těžké je, že nemám posilovat, jinak je to dobrý. Trať je docela lehká, jezdilo se mi dobře. No, celkem dobře. Pátek 27. listopadu se uskutečnila v restauraci Březohorka valná hromada policejních veteránů okresu Příbram. Na svém jednání, kromě zhodnocení uplynulého období, měla také přijímání nových členů a předání služebních průkazů. Na podrobnosti jsme se zeptali koordinátora policejních veteránů. Dnes se sešla valná hromada veteránů policie České republiky okresu Příbram a na tomto sezení jsme zhodnotili naši činnost od roku 2010 do současné doby a připravili jsme si další program na další léta. Tomi, další charitativní večer v Příbrami se blíží. Na koho se můžeme těšit tentokrát? Tak tento umělec, čímž je Pepa Vojtek s kapelou a huslovým trojem Inflagrante, vystoupí v naší hale, v sportovní hale volejbalové a bude to 1. prosince. Od 19 hodin. Doporučuji si včas koupit lístky, protože předprodej už jich zbývá posledních pár. Nadace Chci pomoci pomáhá vždycky někomu jinému. Kdo to bude tentokrát? Takže tentokrát to bude, opět se vrátíme do Příbramy, bude to malý Honzík Hanus, který má mozkovou nemoc a celý výtěžek bude opět na jeho léčbu a doufejme, že to bude zase opět velká částka.
Musím ještě říct, že tento koncert se uskuteční za podpory města Příbram, která nám v těchto koncertech pomáhá. My známe Pepu Vojtka jako frontmana kapely Kabát, takže hodně rockové skladby. Jak to bude vypadat na tomhle koncertě? Prozraďte aspoň něco málo. Tak bude to překvapení, ale bude to 2,5hodinový koncert a Pepa Vojtek samozřejmě nebude zpívat s Kabátama, ale trošku jinak. Firma Asokoma Příbram, stanice technické kontroly v Obecnické ulici, poskytuje zákazníkům své služby v nových prostorách. Stále nabízí odvoz zákazníka do zaměstnání během kontroly technického stavu jeho vozidla a měření emisí a poté doprava vozidla zpět majiteli. Vozy značky Volkswagen a Seat si může každý prohlédnout v nových prostorách autosalonu v Obecnické ulici, a to vždy od pondělí do čtvrtka od 8 do 18 a v pátek do 17 hodin. Otevřeno i v sobotu, a to od 8 do 12 hodin dopoledne. Bližší informace www.asocom.cz. Středisko aktivního odpočinku Věšín nabízí od letošní sezóny nejen pohodlné ubytování, kulturní a sportovní vyžití, ale i nové hygienické zařízení pro hosty, turisty a cyklisty. V objektu jsou oddělené toalety, sprchy a umyvadla i pro handicapované osoby. Výstavba hygienického zařízení v rekreačním středisku Věšín byla podpořena přispěním prostředků státního rozpočtu České republiky z programu Ministerstva pro místní rozvoj České republiky a bude sloužit i pro širokou turistickou veřejnost, která si oblíbila brdský mikroregion. Sociální zařízení bylo vybudováno pomocí nejnovějších technologií a vybavení splňuje nejpřísnější hygienická kritéria a normy. Hygienické zařízení v rekreačním středisku Věšín je otevřeno vždy v provozní sezóně střediska, která bývá od začátku května až do konce října. Videopůjčovna na náměstí 17. listopadu v Příbrami 7 nabízí 6 000 titulů všech žánrů na DVD nebo Blu-ray v originální kvalitě. Měsíčně se zde divák vybere až ze 30 novinek. Videopůjčovna na náměstí 17. listopadu také nabízí prodej DVD a Blu-ray a terminál Sazky. Oblečení nové i použité velikosti od S až po XL nebo i XXL. Boty, zimní bundy, šaty, ale i jiné různorodé oblečení pro ženy, muže i děti. Nabízí prodejna použitého i nového zboží Janelli, kterou najdete naproti vchodu do oblastní nemocnice Příbram. Otevírací doba je od pondělí do pátku od 9 do 17 hodin.